muzikální show nazvaná Společné století rozářila oblohu nad Prahou přesně na 10 minut a 10 vteřin. Ohňostroj ke stému výročí založení republiky byl rozdělen do 5 částí. Každá z nich měla jiný hudební doprovod. V začátku jsme měli nějakou národní hrdost, kdy vlastně nám zazněly fanfáry z opery Libuše, což je takový státní symbol. V druhé části jsme měli mluvení v podstatě o Vltavě, mluvení o českém národě a co všechno jsme zažili. Třetí část byla věnována české krajině, nesla název Panenská příroda a doprovodila ji hudba Vadima Petrova ze známé pohádky. Čtvrtá část se vrátila ke sportovním úspěchům, které Česká republika zažívala, a poslední část oslavovala národ jako takový. Zde kromě písně od dua Svěrák Uhlíř zazněla i česká hymna. Odpáleno bylo zhruba kolem 4 tun pyrotechniky, přes 4500 samostatných výstřelů, přes 2000 elektrických povelů. Velkolepou show připravoval 20členný tým. Ohňostroj zvládl postavit za 14 dní. A ten ohňostroj měl určitě spoustu nebyl nějakým způsobem jiný. Bylo tady spousta složitých soulodí, které určitě svým způsobem v Praze určitě k ohňostroji obdobu neměli. Ohňostroj, který v jednotlivých obrazech skládal pocty sportovním momentům české hudbě i českým symbolům, sledovali z hlavního města stoleté republiky tisíce lidí. Lenka Castillo, Televize Praha.